Bolí tě hlava potom? A proč to bereš, když tě bolí hlava? To jsou zvyklý ty. Ahoj, já jsem Martin a s Patrikem, který je dnes za kamerou, natáčíme v rámci projektu Vize o zajímavých místech, lidech a kulturách. Aktuálně cestujeme po romských osadách na východním Slovensku, kde místní žijí v chatrčích bez vody, kanalizace a obklopení odpadky. Dnes se podíváme do osady u obce Sečovce, ve které jsou hygienické podmínky takřka nulové a spousta dětí je závislá na toluenu. Tak hrozný vítr, že čekáme, že za chvíli někomu tady uletí střecha nebo celý barák, protože většina těch obydlí, co je tady, tak je z plechu, některý jsou ze dřeva, z líny, ty nejlepší bývají teda nějakých cihel, ale teda co na to koukám, tak tam mají střechu jenom z nějaký plachty. Když jsme se místních ptali na to, jaké problémy v osadě mají a s čím jsou nespokojeni, všichni se shodli na jednom. Za všechno může starosta nebo primátor. No co to tu? My jsme tady byli před rokem, jsme natáčeli dokument, právě tady zkrátili jsme Vajdu, jestli tady není. Jsme se ptali, co se změnilo, ale tady teď není, že? To je Bišově. Vajda? No, Vajda. To co si tu se změnilo nic? Nic. Pořád se. Jako primátora máme na chuja tu máme. Nic nerobí. Starosta. Neberu peněži. A kde nebere? Politici? To je tu na výbory, co máme výbor. Takže no. Že oni berou peníze a nic vám tady to, jako neudělá. Co? Však to staré, to velký rok ještě malučka mi bula. A furt a ještě tady čistější tu bulu. Jak teraz. A kdo to dělá ten nepořádek? My, nemáme kontejner, kde máme odnést? Ten bordel. Tam jsem viděl nějaký kontejner. No, tam je. Jakože to je daleko. To nemůžete donést tam? Až tam. Až tam? 200 metrů. Poněšeme. Primátor pro sebe bere všecko. Jak jdu do školy, to všecko. A co Vajda, stará se? Vajda, to jak se Vajda stará? Kdyby se Vajda staral, to by to tu na dvor nebylo. My jsme žili poriadku. Podmínky, ve kterých tu lidé žijí, jsou otřesné a odpovídá tomu i vzhled jejich obydlí. My jsme měli možnost nahlédnout do těch nejlepších i nejhorších domů. Jo, tady je to hezky udělané. Máte televizi velkou. Tam musí furvonka no. Zarobit, a tak se by tu nekoupím fur. A tady kolik lidí je tady? Troju. Dcer, ale jednu, mám dceru, jednu 20 let. To je super. To je na lohové, ty lidi, kady, skuter. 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 Asi běž, tam už je dost málo místa. Co pro nás robí primátor? Nic! Vidíte? Nic pro nás nerobí primátor. Vidíte, jak spíme? Vidíte? Nemáme jako spát. Všechno do špinavy spíme. Vidím. Máme šparky! Vždy jsou tady s váma takhle? Lebo jsou tu malučky, lebo nemusím jí nechat vonka, lebo... Jo, jasně, jsou to štěňata. Štěňata. Ty hodně cítí tohle, ředidlo. To cítí z tebe? Jo. Kolik vás tady je? 10 dětí máte. Já můžu mě
12. Vy máte 10 dětí a ještě s mužem, takže 12. Jak jsem byl tady vedle, tak že zrovna uvnitř v interiéru šlápnu do hovna, jsem fakt nečekal. Při dalším průchodu osadou jsme si všimli dvou dětí, které byly psa. Ačkoliv bychom měli být pouze v rolích pozorovatelů, tak tady jsme nemohli jen nečinně přihlížet. Jsme viděli, jak tam dvě děti mají psa na vodítku a hráli si tím způsobem, že do toho psa kopali. To je jaký proč do něj kopete? Ne, pane Dálko, dá kamerule do puchy! Proč biješ toho psa, nebij ho? Nebijem ho! Tenhle ho byl, já ho to viděl. Tak ho nebij! On je hodný, ne? My tě nebudeme točit, když nebudeš bít toho psa. Ten pes ti nic neudělal. My ho nebijeme! My se s ním hrajeme! No, to jsme viděli. Ke špatné sociální situaci se pojí i časté fetování, a to hlavně mezi dětmi, které u sebe nosí láhev s toluenem nebo ředidlem a namáčí do něj textil, ze kterého látku čichají. Kolik jsi začal s toluenem? 4x. Jako 4x si dáš, nebo ve 4 letech? 4x, 4 je 6. Jako 4x týdně si dáváš? Ne, 4 let. Ve 4. 4 dní. 4. 4 dny. Jednu flašku. A kolik to stojí? 4,90. 4,90? A to normálně ti prodají v lékárně? Nebo kde? 101 drogerie. V drogerii? Jo. A ty tam přijdeš a koupíš si to. Jo, brataky, 3 roky má pesku. On má 3 roky a už si dává tohle. Ano. A kde je brácha teďka? Doma. Doma? Petrušický teď. A ty si to staráš. Ty. Čo, jak to škodí zdraví, to není dobrý. To můžeš umřít. A nebolí tě potom hlava? Bolí tě hlava potom? A proč to bereš, když tě bolí hlava? To jsou zvyknutý. Ty jsi začal a teď už nemůžeš přestat. A když si to dáš, tak... Co pak cítíš? Nic. Jde. Máme trošku. Už máš jenom trošku? A to je, jak k tomu jako čucháš? Ty se dáš na hadr? Ano. Já mám kukajte. Tak. Trusinuta. Tak. Tak spravím. Doberem vonka. A už je tu. Dle informací, které jsme se dozvěděli, si toluen děti kupují v drogériích v obcích Sečovce nebo Trebišov. Pokud se někomu nechce chodit tak daleko, může si toluen koupit v jednom z místních domů, jehož obyvatelé pravidelně zásobují celou osadu. Pojď tam, zom. No, děce. No, tu jsou tam, vnuka. A kdo tam je? Redidli, šitko. Tak ukáž. Zatáry. Pojď. Oni tu, všichni. Pojďte za mnou, ukážu vám, co robí tu. Děti, pojďte za mnou, ukážu vám. No, tu ní, pozrite tam. Mande! Nemůžem. Nepojďte. On nějak ztratil rovnováhu. No. Jsme měli jít vlastně za někým, kdo prej jim dává ten toluen, ale z nějakého důvodu k tomu radši nemáme. No, oni světují, tu je Marcel Kondáš, Mutka se volá, tu je Marek, tu je Koláčka a tu je Bangi. Častá inhalace těchto látek uživatelům způsobuje reálné díry do mozku a ti tak umírají ve velmi mladém věku. Hej, tato, na Facebook mě dáte?
Co? Vám zalaší mě, to je jak je. Policajti robí ju jes. Chuj doma, dcery, pojde von jet. Tak ty třeba. Mě kameruj mě. Pokud se vám epizoda líbila, tak budeme rádi, když kliknete na odběr, zvonek, palec nahoru a napíšete pod video komentář. A pokud byste nás chtěli podpořit, abychom mohli pokračovat v další podobné tvorbě, tak můžete jednoduše jakoukoliv částkou pomocí tohoto QR kódu. Ore, ruky dole, gače, uvidíme, co tam máte. Máte velký tam, velký chuj more. Dá ten tam na Facebook a na televizi noviny. Noviny Jojka uvádě. To mi zamrlaj. Strašně z tebe cítí toulen. Ředidlo nějaký. Ano, no dávaj dobře. Si? Au, počkajte. Au,